Čtyři mocné říše, které psaly dějiny civilizace v Asii. Před více než 400 lety byla celá řeka limována enklávami lidí z celé Asie, středního východu a z Evropy. Odhalte s námi jejich tajemství v unikátním dokumentu. Malajci byli tady dole, Vietnamci byli tady, tady Barmanci, Číňané, Holanďané. Starověké civilizace Asie. V úterý a ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.